Nazdar lidi tady na Kaši a vítejte u dalšího dílu z Ponurého moře, tady na Raftu. Čau, čau, čau. Takže nazdar lidi, a teď na vás ukazuju, nic s tím neuděláte. A bodnu Racka. Ano, bodní Racka, to se... Máme jo. Ho. Ty jsi bodnul. On mi bodnul, budou stejínka. No, každopádně my jsme tady od minule, a pokud jste předchozí díl neviděli, tak zase tady nahoře na obrazovce máte odkaz. Od minule jsme tady sbírali nějaký suroviny a bohužel se nám tady povedlo neuhlídat naše hnízdo a sežral nám to MC Backstrix, takže to je nemilé. Ale jinak se tady potácíme v této bouři směrem ke světlejším zítřkům, takže snad se jich dočkáme někdy. Jo, určitě, tak když si to vezmeš, tak my už máme materiály skoro na počítač. Jo, to je pravda, na to teďko se směřujeme a já tady dám přepíkat ještě jeden kopr. A my jsme tady ještě rozšiřovali tyhle ty bedny, takže bychom měli mít trošku víc místa. Jste nám tam psali, že tady máme docela binet v tom inventáři, ale ono, jako představte si bejt na takovémhle raftu, bojovat o svůj život holý nebo holý život a... Nebo zadek, to je jedno. Ano, o svůj holý zadek, tak... Taky byste úplně neřešili, co kde máte uskladněnýho. Já třeba vím přesně, kde co máme, akorát ty tam furt přidáváš nový bedny. No jo, no. Tak jako ono, my bychom se museli nějak sesynchronizovat v tom našem pořádku, takže tak, no. Ale já se pokusím udělat nový to hnízdo, na to potřebujeme akorát tu škebli a já si myslím, že tu tady někde máme. Nebo se ty jsi tady... škeble. Ale no dobře, no, jsem, no. Byla tam. Jo, jo, mám ji tady. Takže já si ji pokusím dát zase takhle co nejdál, ať je od nás. Takže tak, a tady to... Od nás, jako špinavá od nás. Ježišmarja, co to chodíš domů, takhle špinavá od Nakašiho od citrona. Ano, ano, to se může stát. Počkej, jako špinavý od citrona to chápu, že se někdo pocintá jako citronovou šťávu. Ale špinavý od Nakašiho, to nevím, to si nevím úplně představit. Tak někdo hází vejce, někdo hází citrony. Normálka. Jo tak, no tak to jo, tak to jo. Tak dobře. Hele, tamhle jsou sudy, ty bláho na druhé straně, plně nám uplavávaj. Tak, já jsem přidal nějakou síť. Výborně, máš pochvalu, sítě teďko potřebujeme, nutně. Díky, já udělám ještě jednu určo, no. Nutně a urputně, výborně, a teďko ta tvoje síť dokonce chytila sud, takže máš dvojitou pochvalu. Dobrá. Ty jo, no, to já, se mám. Já se začnu pomalu směřovat k tomu počítači, co ty na to? Já myslím, že klidně můžeš, já zatím dám další síť, pokračujeme. Dobře, takže circuit board a na to budeme potřebovat vajnku, ten tu podle mě taky někde byl. Jo, jeden tam byl určitě. A, není to dost, já vím, ale jeden tam byl. Není to pocestný, jeden stačí, hele. Ale já se trošku bojím, že my budeme muset napřed z toho circuit boardu vyzkoumat ten počítač. Ne? Jo takhle, že nám to ještě sežere. No, asi jo, no. Co se stalo? Já jsem to omylem vyhodil. Ale dobrá zpráva je, že nepotřebujeme tohleto vyzkoumat. Vyzkoumat. Jo, když no tak máme... ono, když už to tam je v tom craftingu. No, máme to vyzkoumaný. Takže teďko už jenom všechno pobrat, no. Ježišmarja, jsem ve vodě. Dobrý, pohoda. Tamhle je sud. Racek. Ne, to jsi ty. Ale Racka jsem taky trefil. To si pleteš, já jsem Radek. Teda, ne. A nebo taky ne. Nebo taky ne. A nebo taky ne. A počkej, tak já udělám baterku tady ještě a... Co vlastně potřebujeme? Receiver, anténu. Tak, tady potřebujeme dva circuit boardy. Ajajajajaj. No dobře. Takže circuit board a na to potřebujeme ještě jeden vajngu, tak to já budu muset ale přepéci. Takže takto. Nemáš a nějaký listí, co nepotřebuješ? Jedhale docela mám, tak já ti dám. Tak vyhoď, protože já z toho udělám sítě dvě ještě. Počkej, a ještě takhle. Jo, tak to seš dobrej. A dokonce ti dám ještě plenky, jestli chceš, protože... Hodí se. Z toho by taky šly a ještě tady máš dvě lana. Tudy zložky suďák. Dobrý. Hezky. Jo, tak to jsi mi dal docela dost materiálu, normálně jsem vykraftil dvě sítě. Skoro mám na třetí. Super. Tak to tady nějak dodej a potom to začneme opevňovat jako dokola. Prej, tak to dodej. Dodej to. Dodejte mi to včas, děkuji. Tak, no a hele, tamhle ještě sud, ty bláho, teďko potkáme samý sudy, dneska je to osudová epizoda. No to bych řekl. Tak, a bohře se nám uklidnilo, což je dobře. Tak asi počkej, je to tak, osud. A už se nám to tady přepeklo, výborně, to je peklo. A copper ingot, ještě jeden potřebu, nemáme náhodou?
Máme, dobrý. Máme, jeden tam byl, no. Jo, naštěstí, jo. Tak. Tak uděláš, počkej, ale to neuděláš baterku, na to taky potřebuješ. Baterku už mám. Aha, tak to je dobrý, tak to a je v pořádku. A teď potřebuje ještě hinge. Byl tam ten ironový ingot nebo dva, tak a můžeš z nich to udělat. Potřebuji tři prkénka. Já ti je hodím, klidně. Ty máš 20. Děkuji. Ty jsi jako moje babička. Říkám, já bych si dal jeden řízek, babi. A babi mi dá 3. No, vidíš, já bych si dal 3 řízky, babi mi dá 20. Přesně, přesně tak. To je normálka. A nebo kdyby si chtěl, tak do vězení by si prosil, aby si šel na 5 let a oni ti dají 20. Ne, to ne, hele, nevím, jestli máme stejného soudce, to asi ne, ale možná máme stejnou babičku. Možná, že se to tak jako prolíná. Jo, jakože babička je náš soudce. Babička je soudce i kat. Aha, no jako když nechceš jíst, tak jo. No, ano. Tak, a víš, co to tam je? Pírko. Je to zbyl ty. Pírko jsem máš. Dobrá, dobrá. Hele, to je tady super, protože z toho se potom dá dělat, ne šípy, ale co se z toho dá dělat dobrého? Jo, ještě teď barva, já vím, no to by ti nepřišlo užitečný, ale je to fajn. Mně moc ne, no. Hele, potřeboval bych začít tady řešit nějak druhé patro. Myslíš si, že tady můžu dát ten počítač? Nahoru, no dej ho tam někam, no. Počkej, ono se to vlastně muselo dát nějak extra speciálně, ten počítač s těma receiverama. Ale možná tak odej dolů, on vypadá docela dobře. Dobrá, dobrá. No, ono jde o to, že ty musíš mít nějak rozestavený ten počítač s těma anténama. A jo, vlastně. No, a jo, musí to být nějak minimálně 4 bloky od sebe, co si tak pamatuju. Takže ono zase nebude úplně taková sranda. No já můžu stavět docela dost teďka. Jako já bych byl asi pro, no. Teďko, když máme ten počítač, tak já bych ho na chvilku schoval do bedny, ať o něj nepřijdeme. A asi bych začal jako rozšířovat raft. Dobře, tak, ty, tak, rafte. Pane raft. Ale je to super, hele, jak máme ty sítě, tak tady se fakt chytá strašně moc surovin a už to jenom stačí chodit vybírat a to je jako důchod, prostě už jenom chodíš vybírat. Já ne teda, já ne. Já naštěstí zatím taky ne, ale víš co, jistí obyvatelé. Jo, někdo má už, no, někdo se dožil. Jožiš, Maria, MC Backstrisk. Tak pojď, chuligáne, kouští tady ten tvůj rohovej, tvarohovej. To on dělá. To ona dělá, no. Tak, hele, já tady dám ještě tuřín, tak. Ty seš tuřín. To víš, to tuřín je zdravej. Já jsem čekal, že řekneš, to si vyprošuju, já! Hele, tak já začnu obestavět ty sítě, co ty na to? Dobře. Já myslím, že už můžeš klidně i začít stavět nahoru ten počítač, až budeš chtít. No já právě nevím, to chce právě pořádně rozvrhnout. Hele, pane Racek! Tak. Plasty došly. V oceánu. Já mám 20, jestli chceš, hodil jsem tě dolů po schodech. Jo, vidím je, děkuji. Tak, a za chvilku mi dojdou prkna, která znamenají sjet. Sjet? Ježišmarja, co chceš sjíždět? No sjet na raftu velkou řeku. A jo, takhle. Velký oceán. No, tak to jo, to ti schvaluju. Děkuju. Jsi No by to chtělo dát sem sloup. Ty jo. A my tady máme bednu. Jako teoreticky můžem tohleto potom taky zastavit, tenhle ten prostor, takže bychom to měli fakt obrovský. A mohli bychom. Hele, počkej, stavit. Proč jsi tu baterku dal mě? Baterku? Já jsem ji dal do sebe. Aha, tak kde jsem ji já vzal? Jo, já jsem vykopal tu bednu přesně, do který jsi to dal. Tak to bys mohl mít i počítač. Jo, ty ho máš, no. No, mě ho nedávej, tam ho uschovej a ať o něm víme potom. Tak, ale jako je to super tady s těma sítěma, fakt se do nich chytá spoustu věcí a mě se tady sotva nazbíralo na nový prkna, takže to je fakt super. Nemáš ještě nějaká prkna? To víš, že mám, tady máš další 20. To víte, že mám. Všechno máme, hele, nemáš nějaký skrep nebo nějaký hřebíky? Skrep a nebo hřebíky vyhoří a začne od píky, počkej. Tady skrep a to je všechno. Dobrý. Aspoň něco, máš toho docela dost náhodou. Jo, tak hele, já jsem to tady celý obestavil. Takže já si myslím, že pokrok je znát. To jsem rád, že se znáte s pokrokem, tak mě seznamte někdy. Se známe s panem pokrokem, to víš, to je takový fajnový týpek.
Já mu vždycky říkám, Pepiku, ty jsi takovej fajnový týpek. A on říká, pro tebe jsem pan Pokrok. Víš co? Ježišmarja. Takový příběh. Smutný. Trošku. Ale jen trošku. Ano, ano, Zdeňka trošku, toho jsem taky jednou... No, dobře. Dvakrát. Na sklídek, jo. Jo, ano. Dobře. Tak teďka potřebuju ale prkna já, tyjo, jinak to nedostanu. Hele, tak tentokrát mám prkna... Tyren. Žádný prkna. Jsem ti to sebral, co? Ale já dám ti prkna. Ježišmarja, zase backtrisk tady. Už tě no, nesu. Pluje k nám další sud, tak já tě seberu rovnou. Dobře, dobře. Jsi hodný a šlechetný. Trochu prken. Tak, tady máš prken a tady máš prken a já jdu vařit brambory. Nedáš si něco? Tady mám to radčí, tady mám kedlubní. To jsi jako babička, prosím tě, zamysli se nad sebou. No, hele, zamysli se já nad sebou. Kdyby tě tu rodiče viděli, jak tu sedíš s jo. Nohama na zemi. Ano. Tak. Další Cimrman. On je všude. Tady všude seděl, ano. A žádnej další nebude. No, to je taky pravda. Tak jo, hele, už to máme nahoře trošku větší, kdyby se chtěli podívat. Jdu se podívat, akorát ono, musíme to fakt jako rozplánovat, protože to musí být v jedné rovině, tak nevím, jestli to dávat potom tady nahoru v jedné rovině, anebo tady někde dole v rovině. Takže... Já nevím, nebo to, jak daleko od sebe to musí být. Musí to být, Marišo. Musí to být, Marišo. Jako asi minimálně 4 bloky od sebe. A bloky potažmo jako ty stavěcí bloky, tyhle ty. Tak to je náročné. Takže jako ono to potřebuje docela dost místa. Oni si tím trošku pojistili to, že se k tomu člověk nedostane úplně hned konc. A na druhou stranu jako zase víc zábavy pro nás. Ale víš, co bychom měli udělat? Já no. Jsem tak jako z komentářů vyčítal, co bychom měli udělat. A víš, co nám tam lidi psali? Co? Že to tak nevypadá. Ne, počkej. Citronovník. Citronovník, ne. Na tu vodu, tu automatickou přepíkárnu, ta byla totiž super minule. Jo, ta solární, že jo. A já vůbec nevím, no, kde ji máme a podle mě ji ještě nemáme, takže pojďme. Hele, jsou tamhle. Jo, to by bylo asi chytrý se na to zaměřit, no, zrovna na tu přepíkárnu. No jako jo, určitě, protože s tou vodou tady vedeme trošku boje. Hele, a zeptám se tě, ten počítač, ten potřeboval kolik těch antén? 3, podle mě. 3 a vždycky byly vzdálený 4 bloky, jo, nějaký. No. Ty malo, tak to je fakt dost. Tady jsou normálně baťohy. A boty. Tak teď tady můžeš dát počítač a jednu anténu jenom, no, to je málo. A to nefunguje vůbec, co? Ne, ale tyjo, to je zvláštní. No to je zvláštní, že nemáme tolik prostoru, máš pravdu. Ale počkej, ale tady já to nikde nevidím, tu přepíkárnu, ty vody. Že by jako to zmizelo, jo, ze hry. Ty jsi to tady fakt vůbec stavil, to máš pravdu. On má pravdu, on pravdu má. On pravdu má. Zamysli se, Radku, zamysli. Ježíš, lidi jako, víš co? Až prostě lidi dokoukají naše oběraftové série a pustí si poprvé toho Cimrmana. Já myslím, že z toho budou mít normálně Vánoce. Jo, no, teď si řekl, že tohle nám taky říkal. A tohle bylo tady! Jo, to přesně, tady všude seděl. Tady všude seděl, ano. Hele, máš žízeň? Já už si to beru. Dobře. Jo, okay. Jako palma má žízeň. Jo, tak to jo. Dobře. Tady to nabereme, Jak se na tom mají vůbec naše palmy? Jo, docela dobře taky. Jo, tak. Já jsem dneska už sklízal všechny 4, akorát nestíhám přepíkat vodu pro ně, no. No jo, no, tak hele, ale to bychom měli nějak vyřešit, ale já fakt nevidím tady ten solární přepík, takže... Přepík, ty jsi přepík. Pepík. takže jako je to složitý, no. Třeba se vás to, no, plachej. Prosím. To neznáš, jo? Ne, asi ne. Zase nezná křemílka. A to bylo zase jinde, to nehledejte u Cimrmana. Schválně lidi, jestli víte, kde to bylo. No, on nezná křemílka. Ale ty už znáš křemílka. Já už znám křemílka díky tobě, no. To je dobře. Já jsem si to pustil o Silvestru, to k tomu patří. No tak to je ideální. To je ideální, vážení přátelé. Já si vůbec nejsem jistý. Jestli já mám zadek čistý, ne, počkej. V kramflecích. V kramflecích. O, to já bych si byl jistý v kramflecích.
Ty právě, já to tady fakt nikde nevidím. Jako... Já bych si dal kramflek. Hele, jak vy tomu říkáte nějak jinak. Kramflekům? No. No, nevím, podpadky, jako. Ne, já myslím jako bramborákům. Jo, vošouchy. Vošouchy, jo, to je to slovo. Plzeňské. Takový zajímavý slovo, no. A tak když to slycháš odmala, tak ti to nepřijde až tak hrozný, ale vošouchy je hrozný slovo. Jako sranda vidí docela. Ale je tady cooking pot, ale žádná přepíkárna vody. Ty, o to mě mrzí. A hele, Backstrisk zase. Backstrisk ti urval tady šikmou dráhu. Já nevím, jestli to můžu opravit někde tady. Ty, mě už normálně se rozbíjí můj železný hák, co jsem si dělal nedávno, jak to tady všechno sbírám. Jsi dělal ten pokročilej, jo? No, a on je dobrý, on právě, že se hází rychle a přitahuje se rychle, takže s ním to chytáš fakt suprově. Ale... No, to je dobrá investice tím pádem. No, určitě. No, co s tím? No tak já, možná bychom mohli udělat druhou přepíkárnu, no, leda. Nevím, co jiného s tím vymyslet. Já ti to zase nechci nikam tady stavět, ale co ten cooking pot? Přepírkárnou čeho? Vody. Vody, no tak hledej si kam chceš, já tu jestli tady je místa dost. Dobře, tak počkej. A nebo jestli chceš dát nahoru, ale budem tam lítat, to je podle mě blbost. To ne, to musí být u vody. Tak hele, tak počkej, tak já ti vyhodím, tu jí máš. Děkuju. Někam si ji tam ukazuj a tam jí polož. A já ji možná dám i k tomu tady. Stejně víš co, hele, stejně negrillujeme, já tam ten grill pryč jeden. Cože si to řekl za slovo? Ježišmarja, ještě negrillujeme, jsem řekl. No. Jak jsem to řekl, já už nevím. No, tohle si řekl, no. Já že negrillujem. Ježišmarja, ještě že nestreamuju. No jo, to je pravda. Ty bláho, to už bych měl ban. No jo, to je pravda. Já se omlouvám, a přitom já jsem jenom nevinný kulinář. Ano, takové nevinné české všichni. Slovíčko. No jo, to říkají všichni, já jsem jen nevinný kulinář. Ano, kulišák možná tak. Počkej, hele, ty jsi změnil směr? Asi jo, ale můžeš si to změnit zpátky, jestli chceš. A asi ne, asi dobrý, ono vypadá to, že tady ještě jsou suroviny, takže... A já jsem hlavně dával plachtu jinam, víš? Jo, paní Čvachtovou. Dobrá, já se jdu podívat nahoru, abych to lidem taky okázal. Vokáš, dobrý, no. Hele, tady. Když to máš, tak to vokáš. Když to máš, přesně tak. A to taky lidi nebudou vědět odkaď. A přitom to je tak starý. Není, no, není. Ale já už nevím, jak se to jmenovalo, ten pořád právě. No, podle mě... Nedávno jsem to řešil zrovna. Podle mě... No, já taky to mám na jazyku, ale nevím. No jo, Vojta Kotek, Mádlo, já to vím. Ano. Já to vím, no to je jedno. A já si myslím, že to nebylo ty trubko, protože to ty trubko bylo ne, až to potom. Ne. A tohle to nebylo. Bylo... No? No, řekni no, to, no. Struktura. Struktura, ty jsi struktura. Tamhle, chuligáňská. Dobrý. No, takže. Já potřebuji dřevo, nemáš? Asi ne, co? Dřevo, mám hele dřevo. Tak hoď, díky. Zrovna docela dost. Ty jo, tak to se mi bude stavět krásně, děkuju. Viď? Hele, jak jsme to vlastně s listama? Suchý listí, víš co čistí? No to vím. To se občas stává. Já mám 13 listů, jestli potřebuješ. Já jich mám 18 a 20, hele, možná bychom mohli jako udělat ještě nějaký sítě, já si myslím, že suroviny by na to byly, jestli máme skrep. Pokud se nepletu, tak ten potřebujeme, ne? Hřebíky. Jo, tak já ti tady hodím na zem 13 a skrepu 11 a můžeš. No výborně. Já jdu stavit dál, protože... Já budu úplně skrep mechanik, pomálu. Skrep mechanik, ano, to můžeš být. Ano. Tak a MC Backtrisk už po nás taky jde, takže bacha na něj. No, potřebuju tady ještě něco dostavět a ono mě to nenechá. Ty bláho, teď se našel hodně kamení. Truhlu plnou kamení. To je naše znamení. No jako hele, víš co nám tam psali minulé lidi, že jsme někde nechali rádio a já si vůbec nemůžu vybavit kde, ale někde já, jsme ho nechali, podle já mě. To nevím, ale vím za to, že když položíš teďka počítač, tak už dvě antény k tomu můžeš dát a to už je pokrok. No výborně, tak ty bláho, děláš tady pokroky, ty pokrokové vědy. No to jo. A nemůžeš to dávat vědy. I to, diagonálně? Ne. No, ne. Teda, musí to být v řadě, jo? Musí to být jako, musí to tvořit čtverec, ten receiver a ty antény.
Nebo aspoň počkej. Si to myslím. Jo, čtverec, tak počkej, tak to už by dalo, jakože počítač bude v jednom rohu a v dalších třech budou antény. No? No tak to už můžeme. No tak jo. Tak to tam pojď ale nastavit, ty si máš antény, ale to nemáš, co? Já mám takový antény. Ty jo. Tak. Ty jo. Já jsem takovej mimozemský, no. Hele, ti počkej, já tady dám... Letní Vánoce, pozemšťané. já to dám sem, to bude lepší. Tak. No a, cože jsi no. To po mně chtěl? Že už můžeš nahoru dát do rohu počítače, si chceš, do jednoho. Do toho rohu, dobře, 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 dobře. Já si myslím totiž, že jestli jsi to chtěl do toho čtverce, tak už ti to dá. No ne, ještě právě jeden. Musí tam jeden být jako čtyři ještě. Mezery mezi tím. Je čtyři mezery, ne jako šest bloků. Jo, no tak to právě. Už nám chybí ale jen jedna řada. No. A to je tak, dobrý. Tak. A to je dobré. A to se vyplatí. Jo, takhle čtyři mezery. Jo, rozumím. No tak ještě jeden blok a už to bude. No, vidíš. Tak, ty blaho, to je fakt super, jak tady máme už konečně ty sítě. Ježíš Maria, co jsme se to nachytal. Ty blaho. Já jsem propadl z toho. Viděl jsem to, no. Já jsem se trefil. Takovej sebevrach. Ježíš Maria. No. Ježíš Maria. Ježíš Maria, jedu na koni. Tak počkej, tak já to udělám. Máme další síť. A teoreticky, když dáme teda jedno tady, druhý tohle, tak už by to mělo pomalu tak nějak fungovat. Já už mám zase žížeň. Ajajajajaj. No. Ajajajajaj. Žížeň! Ano, to, nevím, to je přesně teda. Ono. Počkej, kam já to dám. Ne. Tady to dám. Tady všude. Tak. No a kam, že si dal ten vodoočistič? Dal jsem ho místo jednoho grilu. Chceš znova říct to slovo? Protože já jsem ten grill dal pryč, protože my už na něm, co? My nevaříme. Nevaříme, nepřevařujeme. Ano. To je to slovo. Zakázané. Ano. Uvolnění. Je to tady samá převářka. Na tomto voru. Tak, dobrý. Tak. Se to vaří. No a víc dřeva to chce, nemáš? Víc dřeva, míň střeva. Počkej. Prosím. No tak když to budeš jíst, tak pravděpodobně jo? Mám jako jedno dřevo. Dřevo, dřevíčko. Díky. Díky moc. Milá družičko. Prosím. Tak jo. Tady máš ještě tři dřevíčka. Díky, a už neprosím. Už nepros. Tak. No, videa. Krásně to sbíráme. Takový pěkný poběr z toho děláme. No a teda, tak já mám to tam mít, teda to, tamto, dávat? Já si myslím, že bys mohl. Dožeš Maria Bestrisk, jdem po něm. Chuligán, jeden tady pekelnej. Já doufám, že nám to nespadne celý. to ano. To doufám teda. To doufáme. To doufáme všichni. Na hrobech to leháme. Jo. Na hrobech spáváme. A to se dělá? To musí to být, Marišo. Ježišmarja. A to ujávám na tu cestu. Ne, to je dobře, už jste smíle. To je zase něco jiného. No já jsem na to teďko zase začal koukat před spaním. Ono je to na YouTube přístupný. Stačí si napsat Jara Zimmermann a já u toho usínám. To je no to je krásné. Fajn, ale pozor, jako já jsem někomu řekl nedávno, že u jeho videí usínám a oni to lidi moc neberou jako lichotku. A mě to lidi říkají často. Tak nevím, jestli jsem tak nudný, anebo jestli mám třeba jako uspávací hlas. Ono je to chce jako pěkný, když spát. Někdo řekne, že to ono. Prostě, že se s tebou tak cítí. Ano, to je pravda. Jak no, počkej, já to tady udělám? Aby to nebylo něco jako spíme s Jirkou. Ne, to ne. To snad ne. To nehrozí. No, doufejme. Heleď. Ano. Dobrý. No. Dobrý, poradím si sám. Jo, to jsem rád, to je nejlepší stav. To je tvoje oblíbená varianta. Jo, poradím si přesně. On si poradí, nechte ho. Dobrá. No, co ty tady zatím vyvádíš? Ty to pořád rozšiřuješ? No já, kdybych měl trošku víc dřeva, tak tady udělám o jeden sloup navíc a už můžem položit ten počítač. Dobrá, hele, tak já mám 8 dřevíček. Tak ti ukáž. Dám. Já tady nechci dělat sloup, já bych to nejradši udělal jako postupně, takhle z té zdi, jak to máme doteď, že jo? Tak jako klidně udělej sloup, ono.
Nevadí ti to? Bude třeba, no. Tak, tak já jako ho udělám. Strukturálně tady by to dávalo větší smysl, no. No a jak potřebuješ ještě dva hřebíky, tak jestli máš skrep nebo hřebíky? Jo, mám hele skrep. No, mám i dokonce ty dva hřebíky, takže ti dám ty dva hřebíky. Jo. Tak. Tak a teďka by to chtělo ještě trochu dřeva, už jenom 8 dřeva musíme sehnat a máme to. Hele, tady mám jedno dřevo, druhý dřevo a teďko nic. Tady něco máme plavé, dřevo. Tak to pojď chytit, dobrý. Podně. Máme tady toho víc, očividně. Ano. Máš to? Takhle, jo, mám ho. Dobrý. Já mám dvě, nevím kolik ty. Já mám, počkej, 4. Já jdu pokácet ještě tuhle palmu, možná už to jde, ne, nejde to. Tak ještě dvě Kaličko. Dřeva, hele, sud tady je. No. Tak možná ten, když pro něj zajdem, já zatím vyberu sítě, koukám, tam máme plasty a jedno dřevo tady bylo. Výborně, ale tam zatím žádný nebyl, ale mě prasknul hák. Mám dřevo. Pojď rychle chytit sud. Jdu. Vím, že mě došla voda. Ježišmarja, jednou prasknul hák, druhý praskla voda. Teda, to prosím. No to nevím. No dobře, hele, pojď mě dát prostě 4 prkna, jestli máš. 4 prkna, tu máte 6. Tak. A sleduj, jo, koukej nad nás. Počkej, koukám na to. Vidíš? Koukej, a je to hotový, běž nahoru. Ty bláho, no tak to je super. Rozednívá se nám. No tak to je paráda. Tady bych mohl tancovat, tančit, 1, 2, 3, 4. No hlavně si tam můžeš položit ten počítač, já to jako moc rád představím, aby to vypadalo líp, ale jako provizorně dobrý, ne? Dobrý. Hele, já potřebuju 4 dřeva, nemáš nahoru, nezbyly ti? Mám tady, já jsem už něco pozbíral. Hlavně velký plus je, že aby nám tohleto ten žralok schodil, tak by musel podežrát víc bloků, protože ono to právě, vlastně celý stojí na té celé stěně. Jo, ono no. To je celý jenom na stěně a na tom jednom sloupu, co jsem teďka udělal, takže fakt by toho musel sežrat hodně. To jo, no a jako hlavně tím, jak to máme obestavěný všechno ještě ke všemu, tak si myslím, že to nehrozí. I když měli bychom teda začít zvažovat tady udělat ještě pár těch bloků, já to tady možná asi udělám i rovnou, protože kdyby nám to tady začali žrát, tak je šance, že nám spadnou palmy a to by nebyl úplně ideální stav. To je pravda, no, to by se mohlo stát. Takhle přesně, jak jsi to dál, to bude nejlepší. To bude stát na dvou blocích zároveň a nemůže to tím pádem spadnout. Tak. Aspoň ať je tam prostě ta jedna záloha. A jinak, to já říkám, nahoru už může přijít počítač a už tam můžeš dát první antény, jestli nějaký máš. Jdu na to, ale potřebuji ještě antény teda. A tak si to nech to, tak to zase stihneme příště, důležitý je, že jsme to připravili. No víš co, ale na to budem potřebovat. Ještě no. Na každou se potřebuje jeden bolt a jeden circuit board, což znamená, že my na to budeme potřebovat nejenom kopr, ale ještě železo. Takže my jako fakt budeme muset potkat nějaký ostrov a natěžit tam nějaký surovinstvo. Což by nebyl zas takový problém, jako začít další epizodu na ostrově třeba, že jo, nebo tak. To asi určitě ne, no, to jako třeba to potkáme. Můžem. Já jsem doufal, že dneska taky nějaký potkáme ještě v dnešní epizodě, ale zatím, tyjo, ani vidu, ani slechu, ani lidu, ani plechu. A to přitom tady byl, že jo? Tady všude seděl. No, ach jo. Já si jen brambory. To jsou takový ty spouštěče, však to znáte. To jsou taky ty věci, co když slyšíte, tak vám prostě naskočí ta hláška. A to je prostě jedna z nich. Je to tak, takhle jednoduchý to je. Je to ono. Co říkáte, pane kapitáne? Pane inženýre, je to možné? Já myslím, že je to možné. Ano. To tam taky bylo. Tak, napiju se, dám převařit vodu další. Jsem rád, že to máme už dvakrát, tuhle tu pumpu. No. Hele, pumbu. Počkej, tak pumba, no. Tak já tohle umístím to takhle. To by snad mohlo být. Já tak si můžeme dát trofej, chceme trofej. Bateria. No, to bychom jako mohli. Já bych určitě udělal tu latrínu žraločí. A my tam i tu hlavu někde i máme, ne? Jo. Tady byla. Tady tak mamí. Počkej. Ty bláho. Ale musím ještě trošku sehnat dřeva. Poukej na to. A jaký nosíš, viděl jsi to, jaký nosíš, hoď mi. Jo, počkej. Hop. To vypadá fakt dobře, koukej na to, jak ji držím za zuby. To je dobrý, počkej, to je vlastně taková přenosná latrína. Ježišmarja. No, vlastně teoreticky jo, no, teoreticky. Já jdu radši pro dřevo, já nebo víš co, já ho tady rozsekám. Tebe dobře. Rozsekám. Ne, dobrý, to je dobrý. Tak, no jako jo, no, takže mohli bychom si udělat tu trofej. Ale nevím, co je na ní potřeba, tak já se ještě rychle kouknu. No, akorát skrep mi hoď, hele, já dřevo už mám dokonce. Skrep, jako já, jo počkej, ty máš tu hlavu, no tak počkej, tak já ti hodím skrep, tady ho máš.
Dřevo tady máš. No a to je všechno, co máš. Jo, nail. A psa máš. Okej. Koukej, tamhle nám hnízdí racek. Chce velkou? Asi no, jo. Velkou. Čím větší, tím lepší. Čím větší, tím větší. Ano. No jo, ale kam je... jo, máme to kam dát. Taky takzvaný Cimrmanův dokonalý rým. Jo. No, na tak. Pivo se rýmuje pivo, no počkej, já chci jít někam, aby to bylo dobře vidět. No dobře, dobře, ale zase, aby jsme mohli chodit. Takhle možná. Hele. No, vidíš. Hezký, krásný. A můžeš kolem toho i projít. Tady, ježišmarja. Ideální stav, navíc mi o toho nebeš čůrat, když to je ne, zrovna ne, tam. Ne, tady, backstrisk. No ne, kde? Du. A, už ho podám. Jo, dobrý. Je pryč. A pírko máme. To. To už je druhý. Tak, bude štětka, teda co? Bude štětec. Štětekník. Já musím se napít něčeho. Tak. Až budu mít víc dřeva, to tady tam tak moc dokupy, aby to vypadalo hezky, jo. Ale jako teďko jsme s tím dřevem docela pohnuli, jako musím říct, protože tyjo, jenom to, co jsme postavili během dnešního dílu a ještě spoustu věcí, co to dřevo potřebovalo, takže já si myslím, že dřevo máme teďko docela pošéfovaný. No je nerad fakt, že já jsem vlastně teďka na začátku sklízel ty palmy a dalo nám to na tyhle všechny stavby, že jo. No. A hlavně ty sítě, že jo, ty nám taky sbírají úplně hrozně. Hrozně moc výhodně. Open. Takhle. Kam to vlaje, tam to vlaje, tak já to otočím. Já jsem to pokládal znova, víš, abych tam mohl nahoru dát ještě prkno. Jo, vaše značka, naše značka. Třeba. To... Vaše, víte co, naše radost. Ano. Tak, tak. Jo, ale já vím, jak bych to mohl udělat. O, to bych byl dobrý. O, to bys byl šlechetný. Každopádně, hele, my se už pomalu blížíme k tomu času, víš, co je to no za počkej, čas? No počkej, ale jestli mu to teď celý nespadne. Počkej, ty se to chystáš jako čutnout. No, já chci jakoby rozčutnout tenhle ten blok, na kterém teďka stojím a co dát tam šikmej. Co Pepiku? Ne, to je v poho, to se napraví, nemáš sekeru, asi ne, co? Nemám. Dobře, tak dámy a pánové, jestli nechcete, abych to do příště, takhle, abych na vás počkal s tím putáním, jestli to chcete, nezapomeňte dát palec nahoru na Kašivu, protože on si to zaslouží a uvidíme se asi to, jo, učutání. Uvidíme se a hlavně vy máte domácí úkol nakoukat si ty Cimrmany a pak nám řeknete, jo, my jsme to viděli a všechno to, co jste říkali, tam bylo. Takže, přesně. Takže tak, takže běžte a vzdělávejte se v tomhle tom, třeba se vám to bude hodit i k maturitě, třeba my jsme to u maturity měli. Já jsem měli. O tom mluvil třeba, jako fakt, že jsem o tom mluvil, takže jo, můžete. No takže zábavnou formou, dobré vzdělání, já si myslím, že to vám můžeme jenom a jenom doporučit. Takže, my se s váma pro dnešek z tohoto raftu a z tohoto našeho cimrmanovského dílu loučíme a třeba příště postavíme i počítač, ale... Uvidíme, ještě nás čeká cesta daleka. Každopádně, mějte se krásně, my se s váma loučíme a čau. Mějte se a čau. Dobrý, nespadlo to.